Zuzana Norisová. Takovýhle potles měla naposledy Zuzana Čaputová, když byla v pořadu Inkognito. Je, ano, to je hezké. Jsi to viděla? Neviděla jsem to, ale koluje to hodně, neviděla jsem to. Ty jsi teďko tady celý podzim tvářila, že máš povědomý hlas, že jo? Ano. No, já jsem tady byla nějak 3 měsíce nebo i díl asi a pak hned nějaký film, takže asi 4 měsíce nebo já to už ani nepočítám, hodně. Takže už se s nám vrátila? No, už jsem zase na Slovensku. Děkuji za vodu. Už jsem zase v lese, kde bydlím. Ale tak jinak na Slovensku. Tak horalsky oblečená trochu, ale promiňte. Lze ti věřit, že jsi odskočila od plotny. Na rozdíl od jiných hereček, ano, které po 6 hodinách líšení přijdou. No dobře, a ty jsi původně chtěla hodně do Prahy. Takhle chtěla, to byla taková náhoda. Já mám všechno tak jako divně. No. Jako na Slovensku nebyla práce, tak jsi šla do Prahy. Ano, přesně tak. Jako něco jsem točila, ale prostě bylo toho strašně málo pro Slováky, tak byla možnost jít sem. Ale nebylo to kvůli filmu, bylo to kvůli divadlu. Janko Ďurovčík dělal Pomádu a řekl, že se mu hodím na Sandy, na hlavní roli. A já jsem v té době měla jít na herectví a já jsem se rozhodla, já jdu do Prahy. A už jsem tady byla 13 let, ale to vůbec nebylo promyšlené, jako já chci do Prahy, vůbec. To bylo jenom, já můžu být v Praze, ještě hlavní roli, to je jako, to by bylo asi divný, kdybych to odmítla. Tak, no, počkej, tak... a ten muzikál se potom premiéra odkládal? No, to se 2 roky odkládalo, to zase nebylo nic růžového, to já jsem dělala v baru, to bylo zajímavé. V baru si dělala? Ano, ano, jmenovalo se to, jako tady co? I kamarádku, se kterou jsme tam pracovali, ale jsou si, bude napovídat, když tak. Jmenovalo se to Dugout, myslím, nejdřív Park Legends a nejdřív Dugout, no. A byla to Irish Pub. Oh, yeah. A co tam dělala? A já jsem tam dělala servírku. Servírku? Koradši bych tam tančila třeba, občas byly takový taneční večery. To bys radši? Jo, my jsme tam byli i s Miškou Badinkou a ona občas i tančila. A mně se to nějak nepovedlo, no, ale... Že v čem byla chyba? Nevím. To byla zase... A nabídla jsi to, jako, že bys... No, my jsme vlastně tančili během toho servírování. My jsme jako nosili ty drinky a někdy jsme víc tančili, no, než pracovali, ale museli jsme makat, jako, jo. Jinak by nás vyhodili. A placený jste teda byli za co? Placený jsme byli dobře. Placený jsme byli jako... Ne, opravdu. Tak to spíš za to tančení, ne? Ne, no, asi za to, že jsme byli třeba milí, nebo já jsem tam měla hodně nabídek... Jak se říká, k sňatku? Ano. Ano, hodně mužů mě chtělo pod tom jednou večeru za ženu, co jsem tam rozdávala drinky. A nic? Nic, pak byli třeba takový rozšafní, že třeba chytli za zadek, tak jednou jsem i vrazila a tak, no. Jako prostě slovenský vášnivý temperament. Slovenský, no tak jo, za zadek mě nemůže chytat nikdo, kromě mýho muže. To je blbý. No toho si tehdy ještě neměla. Jsem měla jinýho muže a to je, ten tam taky pracoval, no a já jsem prostě, když nedal pokoj. Měla jsem takový den večer, že víc chlapů mě chtělo za ženu a chytlo za zadek, tak to už začalo, tak jsem jednomu chudákovi dala facku. Ten zrovna byl akorát ožralý, ten si to ani nepamatoval. No, blbý, ale jinak to tam bylo fajn. Tak právě jako kdyby to tam bylo nějaké katastrofa, ale to bylo dobrý období. Angličtinu jsem si procvičila tehdy docela. Jako mně to přišlo super, že prostě jsem v Praze a dělám v baru. Jako asi si připadala jak v Americe. Počkej, ale na Slovensku si měla ty role, měla si divadlo na vysokou. Všechno. A pak si skončila v Praze v baru. Ano, a rodiče teda nebyli nadšení. To jsem se chtěla zeptat, co na to rodiče? No, oni tak občas jako po tom roce mi volali vždycky, Zuzanka, nechceš se vrátit, jako tuto, protože mě ještě poslali z vysoké školy, že mě vemou i další rok. Jako já jsem tam opravdu měla možnosti v té Bratislavě a já, jako bylo to špatný, jo. Čekali jsme rok a půl na tu premiéru Pomády. Ano, jsem se zamotala, pardon, já začnu někde, skončím úplně. Dobře, a co se rodičům odpovídala? Já už nevím, na co jsem odpovídala. Jo, rodiče, že nebyli nadšení, no. Ale oni jsou tak strašně hodní, že nám vždycky všechno tolerovali, všechny úlety, mě i sestře. A oni i vědí, že já jsem takový jako vodnář, že nikdy nedělám nic, že bych to promyslela. Já jsem zase odjela na Slovensku, když mi tady bylo dobře úplně. Tam jsem zase neměla co dělat, zase to trvalo, než jsem tam něco dělala. Já to takový jako nevyspytatelný se mnou, jakože já sama nevím, třeba jestli zase nebudu v Praze nebo... No, já se líbí, že jsi taková vyklidněná, tak jako hodně v klidu, taková vyrovnaná. Ne, no ale tak jako myslím, že vyklidněná, nevím, asi nepůsobím jako... A podle mě jsem klidná jako, nebo takový mix, jo. Ne, ten slovenský temperament, to už jsem zmiňoval. Ale já znám takovou hezkou teorii, říká jedna tvoje slovenská kolegyně, že když čeští režiséři chtějí herečku, která má zahrát vášeň, tak si pozvou Slovenku. Když to chtějí po Češce, tak z toho vznikne hysterie.
A na Slovensku zase možná Maďarku nebo tak. Jako maďarský, no jasně, tak to musíte přebít. To musíme zase přebít, no. A zase oni, nevím koho. Asi jo, já vůbec nevím. Já v tom nějak jako nevidím nějaký rozdíly, že bychom byli nějaký. Já mám totiž takhle, já mám kromě, jako že jsem Slovenka, tak mám ještě italský předky, takže občas jako... To už je hodně temperament. To je hodně, ale takhle, jsem zase záhoráčka, což je jak moraváčka, tak to je takový ten klídek s takovým tím italským občas jako... Mě se to projeví jenom občas, jo. Třeba byla muzika, tak přesně jsem chtěla na tom baru tancovat, protože já vydržím do rána. Když je dobrá muzika, tak klidně do pěti, zavírám hospodu. A nemusím pít, můžu mít vodu prostě. A jakože, takže takhle občas se projeví ten temperament u tance, nebo někdy se rozčilím, ale to naštěstí dlouho nebylo. Chudák manžel. Říká, ty jsi původně prý chtěla tančit, spíš nežli hrát. Ano, ano. Já jsem ale chtěla... sestra tě nějak se vedla na cestí. No, já jsem dokonce i zkoušela jít na taneční konzervatoř, ale to bylo asi 10, 11, takže zaplať pán Bůh, asi, že mě nevzali. No a pak mě sestra, jako tak se mi pozorovala, že ona teda má to herectví, že studuje to, co jí baví, že tam nemá matematiku, fyziku, chemii. Já říkám, ty brďo, to je sen, jako něco takového studovat. No, jako pro mě to bylo krásný, ten konzervatoř, jako spousta věcí nefungovala, spousta věcí tam nebylo, spousta věcí jsme si museli představit, prostě to je jedno. Nějaký přístroje, které tam měly být, nebyly. Práce s kamerou byla bez kamery, práce s mikrofonem bez mikrofonu a tak dále. Ale prostě byla sranda. Představivost vám budovali. Představivost budovali, to mám velikou. A vlastně tak jsem mohla tančit, zpívat, hrát, takže já byla úplně šťastná na té konzervatoři. Až moc, a pak se šla do té Prahy dělat servírku teda? Ano. Ale pak tě našel Filip Renč. Ano, přesně tak. A jak on tak na tebe přišel? On byl v tom baru? Nevím, jestli byl v tom baru. Vlásnul tě přes zadek, dostal facku. Temperament. Ne. Tak jsme se nějak povídali a on, čověče, pojď nějaký křoví dělat do těch rebelů, protože tam byly všechny obsazený sestra, ta Betka, Stanko a nevím kdo, spousta lidí, co jsem znala. Tak já říkám, no tak pak jo, no tak jsem šla jakože dělat křoví a na tom tanečním konkurzu mi to vůbec nešlo. Mm-hmm. Furt jsem se smála. No a on mi pak řekl, že se mu hodím na hlavní roli. To jsem vůbec nepochopila. Jako to, možná jsem vyčnívala, jak se smála. Jo? Já se občas směju, když se to vůbec nehodí. No třeba toho dneska budem svědky ještě. No, to možný. No, takže a to tam... ti zavolala, ty jsi měla radost. Ježíši Maria, no. No já jsem shodou okolností tady kousek bydlela na Malé Straně první rok mého působení v Praze. Je typická adresa, když přijdeš do Prahy ze Slovenska na Malé Straně. Ne, to bylo tak po známosti. Hmm. A přítelová teta nám tam dovolila bydlet vlastně rok. No a pamatuju si to, jak dneska prostě to mi zavolal, že teda to, že dělám ty rebely jako hlavní roli ve filmu. A to byla asi taková z práce největší radost, co jsem zažila. Já jsem úplně... Já myslím, že jsem dělala jak v těch filmech, že jsem dala pryč to sluchátko, zařvala jsem a pak jsem se tvářila, že jsem hrozně klidná, že jo, jako můžu přijít, ale úplně jsem ječila radostí, to byla strašná radost. No a on vám prý sliboval, Filip Renč, že z vás udělá hvězdy. Ano, ano, no, to nám říkal. A to splnil? Já nevím. No tak víc jste a tak jako proslavil nás. Mně se na něm líbí, že on většinou dává šanci do hlavní role, že obsadí neznámý herečky. Tak myslím, i herce, ale herečky, ano. Že jim dá šanci, že jako, že to nebývá zvykem, že jo, většinou dělají to samý, ježišmarja, já se nevím vyjadřovat, se omlouvám. Ne, jsem mluvíš... toho ve vlaku, asi taková zamotaná československá, ale... No. Krásně mluvíš, mi to se naučila, kde mimochodem takhle česky? Tady. Tady. V Praze. No, my jsme si přijeli kvůli té pomádě s Myškou Badinkou a s různýma kamarádama, kamarádkama. Ano, a bylo nám řečeno, že jestli tady chceme pracovat, tak musíme pořád mluvit česky, když blbě třeba. Takže já doteďka, když je Čech na Slovensku, tak přeskakuju do češtiny, že už to mám automaticky. Jsem až překvapená. Takže že na hranici, když jedeš vlakem. No, ano, ano. Já jsem měla takovou deformaci, že jsem i na Slovensku mluvila česky s číšníkama. No, měla jsem v tom bines. Z začátku v tom má člověk hokej, když s tím začne. Ale teď už to tam nějak je. Furt mám asi jako moravský přízvuk nebo nějaký. To nevadí, to Češi se zase myslíme, že mluvíme všichni slovensky, než na to Slovensko dojedeme. No, je to takové zajímavé, že? Kolikrát, ale tak to je, mně se to líbí, když můžeme rozprávat po slovensky. No, to bys nechtěla. No já, ty jsi z Malacek, to mě zaujalo. Ano. To muselo být krásné dětství, já jsem tam jednou nějak tam vlak skončil, nějak no nejel na Bratislavu. Vím, no. Že tam je video půjčovna hned na zastávce, nebo byla kdysi. Jo, já neříkám, že to je nějaký nádherný město, ale pro mě bylo. Takhle písničku máte, že jo?
máme i písničku, no a já jsem chodila třeba na dramatický kružok do synagogy, vlastně do krásného prostředí. Potom vlastně teorii hudby a klavír jsem měla v takovým, to byl klášter, kdy si to, to se pak nějak podpálilo, už to tam není, ale... Takový, se to podpálilo? No, něco se tam stalo, už to tam je nějaký Lidl nebo něco úplně jiného. A, ale bohužel, no. Takže a tak pro mě, proto potom do Prahy. Proto potom do Prahy, no, no, no. A Praha je tak krásná, já jsem teď dneska přijela, já úplně vždycky, když jsem už v tom taxíku, tak koukám, to je tak krásné město, to jako chybí mi. To se fakt jako nedá srovnat s tou Bratislavou, no, s tím Slovenskem. A proč jsi teda odjela? Jsi tady šla z role do role. No, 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 teď já to nemám nic rozumově, jako tady už jsem moc slavná, tak se asi vrátím na Slovensko. Já půjdu si to udělat těžší, no. Ne, no, protože muž vlastně je Slovák a my jsme nevěděli, kde budeme, když jsme se dali dohromady. To je herec, my ho známe, současníku zájezdu. Herec, ano. V Slovenskom národnom divadle hra. No to neznáme. No, no, no. A tím, že hra v Slovenskom národnom divadle, tak má hodně představení. A teď já jsem otěhotněla po dvou letech, jak jsme spolu chodili. Tak jsme si říkali, tak co, tak jdeme do Prahy nebo do Bratislavy. A tak jsme se jako logicky takhle rozhodli, že Bratislava je lepší, že aby viděla tatínka ta malá, no, tak to já budu v Praze a on bude hrát národním a občas o víkendech se uvidíme. Tak jsem si říkala, tak pojedu na Slovensko, ale došlo mi to až v autě zase, že to jsem to udělala. Ty jsi prodala, by jsi byla na cestě na Slovensko a došlo ti, že jedeš na Slovensko. A došlo mi, ano, u Brna, že to jsem to udělala. Prostě, to je jako mimo, samozřejmě všechno se mnou. Takže no, u Brna se rozplakala. Ano, my jsme byli v autě, to už poslední zbytky z toho bytu jsme přestěhovali, kromě velkého stěhováku, stěhovacího auta a teď já tam měla... Jsme už těhotná, že jo, kočku na sobě, jednu další, strašně moc krámu, fikus, my jsme ani neviděli, muž neviděl dozadu, prostě to bylo absurdní, jak jsme tam jeli a já prostě u Brna jsem začala strašně brečet, co jsem to udělala. To chápu. Takže tam mi to došlo a pak teda 3 roky jsem tam skoro nic nedělala a furt jsem jezdila s malou na otočku do Prahy, nějaký věci dělat. Bylo to náročný, no. Že proč tě nechtěli obsazovat na Slovensku? No, oni nevěděli, že tam jsem. A já nejsem ten typ. Oni si myslí, že jsem v Praze, no. A měla jsi nevšimli toho fikusu, nebo co? No, to byla šílení. My jsme se ještě přestěhovali do paneláku, do takového jednoho pokoje. Teď vlastně stěhováci přivezli to z mých 3 pokojů z Vinohrad, z toho bytu, ty krámy. A muž mi říkal, Zuzanka, nestěhujme to všechno do toho bytu, to se nenarve. A já, Itálie, ale narve, pojďme, pojďme, ať to prostě přivezou. Teď to tam přivezli, bylo to strašný prostě. Já už prostě s tím břichem, ty kočky, sami krabice, a ty zase brečila, toho je moc, kam to dáme, prostě strašný. Na Vinohrady zpátky, no? Ne, v takovém sklepe jsme to měli rok a teď to pomalu rozbaluju, vlastně už jsem na domě, no, už jsme další level, už žiju, už jsme se přestěhovali do lesa, další jako extrém. No. Dobře, tak ale ty jsi měla nabídky z Prahy, takže jsi jezdila na otočku takhle? Ano, ano, s malinko, tak to bylo jako zajímavé s tím miminkem, když bylo půl roku asi, myslím, že 3 bratři jsem dělala a Honzík Svěrák byl asi na nervy ze mě, protože já jsem to říkala, říkám, já to budu točit, ale já potřebuji kojící pauzy každý 3 hodiny. Že malá nic nejedla, jenom mimliko. Uhum. Tak se tam čekalo na Norisovou pořád, až do kojí. To říkali do toho Amplionu, nebo co to je, Norisová kojí. Říkám, ježiši, musí vědět, jako všichni opravdu, teď já dělá královnu, takže tam panství, strašně moc služebníků, tak všichni, pak kojila ještě jiná, co měla malou růženku, prostě dělala maminku Šipkový růženky, tak furt vypadalo, že já kojím a Honzík už byl naštvaný, Honzíku, nekojím furt, já tam kojím i jiná. Říkají, že já, no prostě to bylo úplně, teď ten obrázek byl vždycky Norisová před kojením, po kojení, že jo. To bylo hodně vidět vlastně v tom kostýmu, takovým korzetovým, nedoporučuju. Teda, jestli tady herečky nějaký natáčet, prostě když kojíte historický film, kde jste úplně takhle utažený, to bylo strašný. No nic, ale takhle to bylo. Odkojila jsi? Odkojila jsem, už je malý. Film taky natočil? Už se natočil, no, už je malý 6 let, takže už je ve škole. No a život jde dál, no a tak se jako mění. Jako... Dobře, takže tady jsi dostávala nabídky na hlavní role? Ano, to ano, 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 to ještě i potom, dlouho. Já jsem fakt byla překvapená, že... To je blbost, aby herec chtěl hlavní roli, to je jasné. No, no, tak jako když jsem měla miminko, tak já jsem se nehrabala ani do hlavních rolí. Já chtěla být s malou hodně. Pak po 3 letech jsem si řekla, sakra, já už to asi nevydržím furt odmítat tu Prahu, tak jsem řekla mýmu muži, že si třeba nezkusíme tu Prahu, že jsem taková jako zoufala, že furt nic nedělám. A nějak se něco zlomilo.
Já jsem snad i někomu dala vědět, že jsem teda na tom Slovensku. Jak jsi to udělala? No, napsala jsem do nějaký agentury, jako prosím vás, kdyby náhodou, já jsem tady, jo, já to nerada, ale prostě jsem na Slovensku, kdyby něco. A ono se to nějak rozneslo a najednou to šlo. A jinak byste se stěhovali, manžel by opustil Slovenské národě. Třeba jo, on je zlatý, on třeba, my jsme se přestěhovali do domu a tam mi taky došlo, až co dělám v tom domě, že to je vlastně polosamota, že tam je strašná tma. To mi vůbec nedošlo předtím, že tam nebylo žádný světlo. A já jsem měla prvního půl roku jako úplně hrozný stav, úplně taková jako úzkost. Tak jsem mu brečela, že jestli se teda nepřestěhujem, že to asi nedám. A on tak když to nedáš, tak třeba jo, a pak jsem to dala. Mně stačí ta možnost, že on mi dá tu možnost, že a já se pak uklidním a dobrý. Tak... Teď už i v tom lese jsem spokojená, on mi tam dal světla všude. On je zlatý, no. Už viděl na žárovky, jo? No, ne, tam máme venku takový komunistický, takový UFO lampy a on je s kamarádem, co dělá zvuk, tak dělali ty světla prostě. To zní divně. S kým jiným, než s kamarádem zvukařem udělat světlo, to je jasný. Ale on umí tohle zvukař a moc hezky to udělali, no. Takže tam máme jak pouliční osvětlení, vlastně máme velikánský pozemek, tak to tam trošku jsme rozsvítili. A takže teď už hrajete oba dva na Slovensku hezky a... No, hrajeme na Slovensku a zase nabídky teď nějak mi chodí v Praze, tak já vůbec nevím, co mám dělat. No, takže byste se přestěhovali do Prahy. No, to je furt takový, nevím, no. Ale jako časem bych tady možná nějaký malej byt brala, protože sem jezdím často. A člověk je furt tak po těch hotelech různě, tak je takový někdy náročný. Já vím, že ty jsi svého času byla celkem vášnivá, nebo vášně se zabývala numerologií. No, hodně. To už bylo takový, jak říkáš, vášnivý. To už bylo tak, jak já už jsem se pohybovala jenom v číslech. Já jsem se bavila s nějakou kamarádkou v tramvaji. Počkej, zítra je pětka, pak bude šestka. A já říkám, já už jsem asi jak blázen. Jako, já jsem, protože... Ty jsi udělala teda ráno nějakou mřížku? No, mám takový... Existuje numerologická mřížka, je to na internetu. Ano, já jsem ti dneska strávil půlku dne. Fakt? Ano, a já jsem teda zjistil jsem, že mě chybí třeba pětka, šestka a osmička. Aha. Tak to máme skoro stejný. Protože protože já jsem si udělali tvojí. Fakt? Ty jsi dobrý. Ale šestka já jsem celkově, takže tam trochu mám a osmičku mám ze jména Zuzana. To je složitější, ono je ještě těch čísel hrozně moc. No já jsem měl nějakou tabulku na internetu, jo, tam dáš datum a on ti to vyskočí. No ale pětka. Pětka je, že... To, tak jsi z toho našel. No, že nedotahuješ věci. No, ale ty dotahuješ. No, já taky nedotahuji, ale... Taky ne, jo. Ale o mě teď tolik nejde. No, ale šestka. Chybí porozumění pro harmonii. No, ale tím, že já jsem šestka dohromady, já jsem dohromady 33 číslo a 3 plus 3 je 6, tak já jsem harmonie chodící. Jo, mě tam zaujalo, že to jsou lidé, které jsou blíže tomu si věci vyhádat, než řešit kompromisem. Potom, co vyprávíš, mě to celkem sedí, ta no, šestka. No, ano, ono se to zase bije, protože občas přesně mi chybí nějaká trpělivost, občas jsem taková spurná, ale... Tak doma pláčeš především, Semku. A občas i pláču, no. Jako takhle, já když jsem třískla talířem asi třikrát v životě, tak to nikdy nebylo, asi třísknu, tak to bylo ze zoufalství. Já úplně, jakože nevím co, tak pojď sem ty talíř a prásknu, pak brečím. A on byl po babičce. No, to naštěstí ne, to ne. Ale to se stalo dávno. Tak třikrát v životě a je to blbost, no. Pak vám to je líto, že se to rozbili. No, tak hlavně než zametat, že jo? No, přesně. A zase se přitom člověk uklidní. A to jsou vlastně, to je štěstí, ty střepy, takže možná, nevím. Pokud to nebyl poslední talíř. No, ale ještě k tomu, a chybí ti osmička. Osmička je... Že co to je? To už ani já nevím. Absence logiky. Já, tak to by šlo. Já jsem myslela, že se sem dneska nedostanu z takového pěkného apartmánu. Tam bylo schodiště, tak jsem šla po schodišti a teď to nepokračovalo. Teď jsem šla teda zpátky, teď jsem potkala nějaký lidi, mi bylo trapný si zeptat, takže jsem tam kroužila, jak blbec, strašně dlouho, než jsem našla výtah. Pak jsem zase se nevěděla z brány dostat. Jako já občas neumím ani kliku otevřít. Prostě ta logika... No, pak někdo přijde a to otevře. A jaka, mě to nešlo prostě, nevím proč. Ne, jako to... takhle se to většinou zmáčkne. No, ale já to prostě nevím, čím to je. Prostě. Jestli na Slovensku to nemáte nahoru nebo něco, ale... Já nevím. To je ne, fakt... logika... A tobě taky chybí tyhle ty čísla. No přesně, opravdu. A taky máš problémy s tím. No kliky někdy, tuhle jsem byl u někoho, ne. A tam ta klika byla teda nahoru, takže tak tam to vidíš se... Ale věnovala jsem se tomu hodně, tak před 10 lety, jako každá pařba končila, víš, nějaká herecká, že jsem dělala numerologii všem, prostě byli nalitý, já teda trošku taky, a teď jsem občas to vypočítala i blbě a ono to nějak sedělo, takže já nevím. Ne, sedělo, oni se tím řídili. No, ale... My o to máme celý film, já chci mít rozstroje. No,
a vlastně, takže jsem dělala tohle, pak jsem dělala i trošku takový karty. Těch karet mám spoustu, jako to já mám takový, jako jak spím, tak na nočním stolku karty. A takový na den, takový hodný, jako nějaký... Prostě, to je jedno, jak mám jak šílenec, když o takových věcech povídám. Jak hodní karty no, na den? No, to nejsou taky tarotový, tohle se vám stane, ale já nevím, že třeba nevím se rozhodnout a vytáhnu si, ano. A teď teda nevím úplně co, ano, ale něco ano. No nicméně mi to jsou pozitivní ty karty, jsou takový víly nebo mořský víly, delfíni, takový jako infantilní. Čiže jak jsou delfína, vyčteš, že to je ano? Je tam karta ano, jakože tam je napsáno, říďte se intuicí ano, je to správná volba, ale občas opravdu nevím, jako co. Ale když se ptám na něco, tak mi to pomůže, jako jo, takže... A kdy se ptáš? Tak třeba, budu dělat to představení v Praze nebo ne? Ano. No a takhle to je jednoduchý. A vyjde to? Někdy. Někdy. K čemu potom ty karty jsou? A tak to ne, tam není jenom ano, tam je tam toho víc, jakože, že třeba... Nevím. A pak čekáš. Ne, tam je třeba zjednodušte si život, že máte nahromaděnou energii, feng shui neproudí a já si řeknu, sakra, ta místnost z té Prahy, já jsem to furt nerozstřídila a třeba jdu a rozstřídím to a třeba ne, no. Jak se mi chce, ale aspoň mi to k tomu pobídne, nevím, řekne se to česky, jo. Takže takhle a pak, jak, no ale tarot partnerských vztahů jsem dělala taky. A to jsem se jenom řídila jako knížko, to není, že bych byla nějaká vědma, že bych něco věděla. I když teda občas si připadám, jak čarodějnice. Mám kočky dvě, ty mám už asi 14 let a oni mají hrozně rádi, že dám svíčky, teď oni vrní a když vykládám ty karty, tak si říkám, no možná jsem trochu divná, ale takhle to mám. A to jsi vykládala i na všechny partnery? No, partnery taky občas. Jo, ty partnersky jsou docela... Takže často druhý rande už nebylo. Ty jsi vyložila karty... To nebude dobrý, no, někdy jo, ale hlavně jsem to vykládala i nějakým jiným lidem a třeba muži to chtěli hodně, nějaký herci na natáčení, do kterých bych to vůbec neřekla, kam opravdu chceš, jo, prostě řekni mi, jak jsou mojí ženou, to bude tak dobře, ale neříct se tím nějak úplně definitivně a třeba se to splnilo a pak mi byli vděční, jako nějaký dva, tři chlapi říkali, že díky mně zůstali s tou ženou. Jo, zůstali. A, no a že to vypadalo, že to vypadalo dobře, takže... Pardon. No, takže někdy to vyjde. Počkej, a manžela s tím se seznámila jak? Ten ti vyšel v kartách? Já ho znám od mých 14, jeho 13. My se známe hrozně dlouho. Takže toho jsem už, věděla jsem, do čeho půjdu. Jo. Já jsem už v různých situacích viděla, jak reaguje. Je pravda, že překvapí ten partner, když už s ním žijete, že si myslíte, že to bude nějak a ono to je jinak. Ale to nevadí. To je normální. Čem překvapil? Nevím, někdy je ve výchově takové jako rázné, já to mám tak víc free, tak tam máme takový střety občas. Na ní jsi z karty nedělala? Nebo čísla ne? Na koho? Na malou? Ne, na malou, myslím, že jsem na manžela. Na manžela, no není manžel, on je partner nebo muž. On nemá prstýnek? Já bych nechtěla prstýnek, jako to, já bych ho ztratila. Já nemůžu nosit prsteny, já jsem občas tak roztržitá, no, tak to ať nakupujte, že já bych ho někde nechala, takže... No, ale my jsme si slíbili na škole, že se vememe v 60. Když nám bude 60, můžeme být i v jiném vztahu, ale si zavoláme a prostě bude svatba, no. Tak mě to ještě čeká. Jestli to nebude komplikace teda, že byste byli v jiném no vztahu. No právě, ale tak to nám bylo asi fakt 14 nebo 16, že jsme si to slíbili, tak jo. On se snaží to asi dodržet, takže... Co mu zbývá? Pěkná nevěsta. 60. No. Tak se nám blíží konec toho roku. Za chvilku tady ano. Je 2020, to je krásný numerologický číslo. No právě, to jsou samý dvojky, to je krása. No tak já bych, jestli bys trošku nemohla naznačit, co nás čeká. Ježišmarja, já až tolik toho neumím. Ale 2-2, dvojka je prostě intuice a citlivost, tak to by mohlo být dobrý. 2020, to je znásobený nulou, každá ta dvojka. A ono to prostě buď vyjde, nebo nevyjde, jako s těma kartama. Přesně. Uvidíme. Tak ať to vyjde. Zdravím Rysová. Děkuji.